Čau, vítám vás u dnešního rána a dneska, jelikož se nám blíží Vánoce, tak si jdeme trochu zablbnout a máme tady mapu Utah, ale máme ji zasněženou. Můžete dokonce vidět, že moje brzdy mají minus 5 stupňů, což měli bychom je trochu zahřát. A my jdeme teda dneska ujíždět policii v zimě. Tak jo, hrajeme na kontroleru, protože to se hraje líp, Bemenji. A můžete tady vidět moje auto, který jsem si konfiguroval úplně sám. Měl by být docela rychlý a uvidíme. Takže jdeme najít nějaký policajty a jako moc to nejde, možná vezmeme potom nějaký jiný. Doufám, že se těšíte na Vánoce, tohle je myslím, že poslední video před štědrým dnem, ještě jedno vyjde na štědrý den. A na to se můžete těšit, na to se těším, až to bude natáčet, to bude fakt skvělý video. A můžeme teda jet, drifty. A jo, myslím, že teda tohle bude taková hardcore edice toho ujíždění jako policii, protože tyjo, jako nevím, jestli ujedem, spíš se rozbijem v nějaký zatáčce. Možná bych to vzal tady nahoru do těch serpentín, protože to bude zajímavější. A můžeme tam vyzkoušet mý drift skilly. Který vypadají nějak takhle. Dobré. Trochu offroad. Možná si vezmeme jiný auto. Tohle je fakt na nic auto, takže bereme trochu jiný. Vzal bych nejradši něco trochu offroadovější. Formule dneska fakt brát nebudeme, ale mohla by to být sranda. A vzal bych si třeba tohle, vypadá docela v pohodě. Dáme si to do nějaký offroad verze. Offroad, nice, to vypadá hodně good. Dáme si na to třeba červenou barvu a jdeme ujíždět. OK, to je hodně zajímavý. OK, je to hodně zajímavý auto, jako klouže se to o něco méně než to auto předtím. Brzdy to taky nemá úplně ideální. OK, nice, nabourali jsme. Ne, dobrý. Jedem. Jako na tom sněhu se řídí úplně na nic. Mé kolo už to moc nezvládá. Pořád to jede, tak nějak. A i ovladatelně, což se docela divím. A sakra. Au. Dobře, to jsem úplně nechtěl. Couvačky. Dobré, vezmeme to tady. Nedá se to řídit s tím kolem vzadu, to je fakt. Zastávka, ne, dobrý. Jedem. Shooter. Já jsem fakt dobrý řidič, ale tohle se nedá řídit absolutně. No, policie po mně už moc. Nejde, ne. Jaj, no tak to jsme dojeli. Jdeme vzít zase asi jiný auto. OK, vzal jsem si moje oblíbený auto, což je tohle. Vzal jsem si edici do, jakoby, do offroadu, dejme tomu. A uvidíme, no, jako hrozně to klouže, už poměrou. Ale tohle se aspoň drží, to je dobře, ale musíme brzdit. OK, jedem. Čau, brácho, objedu tě. Jako dají se tady dělat dobrý drifty, jo, to tady dokážete driftovat skoro se vším na té sněžný mapě. To vůbec nezatáčí. Dobrý drift, děkuju. Like zaslouží. Určitě. OK, nice. Auto. A auto, dobrý. Snažím se dát nějaký hezký drift, ale moc mi to nejde. Tohle auto ujíždí fakt skvěle, protože fakt drží na té zemi a můžete s ním i driftovat v té zimě. Nějak rozumně, jo, samozřejmě. A nevadí. Nám to nic neudělalo určitě. Jako hodně to střílí to auto. Z vejfuku. To tady nikdy není takhle vidět, to je hustý. Teď co, jdeme trochu vyprovokovat. A jdem si tady driftovat na parkoviště. Dobrý, no, pěkně to sundalo to auto tam na ten policajt. Au. To jsem nechtěl. Nevadí, jedem dál. No nic, jdem to zkusit znova. Máme hvězdičky. Tady to otočíme. A můžeme jet tam směrem, jak přijela ta policie, takže jedeme sem. A uvidíme, jak nám to půjde. Tady bych ujížděl potom. Au. Dobře, to
jako zastavit tam líp nemohli. Ale v pohodě, jako ono, tady ty defekty na těch autech v té zimě nejsou úplně cítit, protože to klouže jako instantně, takže ono jako, i kdybych měl kolo křivý, tak já to nezjistím, protože to auto celý je jako křivý, už jenom z té zimy. Ale drift je dám dneska docela dobrý. Tak tady to hoď. Dobrý. Já se fakt dneska soustředím, protože chci jim ujet a tady myslím, že jim můžu i ujet. Hele, týpku, teď tě rozhodím. Vemu tě tudy a tamhle ten most stihnu před tebou. Jo, dobrý. OK, nice. O, já se dneska fakt hrozně soustředím, já se omlouvám. Ale dám docela dobrý drifty, jako musím se pochválit. OK, snažím se jim ujet, ale nejde to úplně. O, tak ten byl hodně dobrý, jak to šlo nahoru, hezký, hodně pěkný. A šutr... Aha, ono i tohle bolí, no, chápu. Kam zrovna tady jsi musel dát tu zátarasu. Dobré. Jako teoreticky bych tady někde mohl najít tu štolu a tam zajet. Což je podle mě taková nejrychlejší únik. Dobrý. Jako tady bych fakt padat nechtěl úplně. Dobrý. Mega dobrý. To byl hodně dobrý drift. Ohodnoťte od 1 do 10. Myslím, že jasná 10, napište to do komentářů. OK, tady byla ta štola, ale dojedeme ještě tady někde k tomu staveništi a když tak se otočíme. Jako dneska zandavám ty drifty jak pán. Hele. Tak teď nic, dobré, jdeme. A ne. OK, tak dneska jsme asi dojeli. Ale utek jsem policii. Jo, myslím, že to je ten asi nejmenší problém, co teď máme. Policii jsme utekli, ale to auto nevypadá úplně dobře. No a já se vám s tímhle zničeným autem asi rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte dát like. Dejte, nevím, třeba 5 lajků a dáme další ujíždění, klidně i na sněhu. Takže dolů do komentářů napište, jak jsem dneska driftoval, ohodnoťte to od 1 do 10 a napište tam, jestli chcete další díl, kde budeme ujíždět policii na sněhu a třeba i na nějaký jiný mapě. Tak jo, mějte se, užívejte Vánoce a čau.